V minulém díle jste viděli. Startujeme 8. den projektu Lvice 2020. 8. den výzev překonávání sebe sama, strachu, radosti, odvahy, adrenalinu a vypjatých emocí. Máme toho za sebou už hodně. A všechno, co jsme absolvovali, Lvice dokázali splnit. Blížíme se do finále. A nastal čas postavit před Lvice zřejmě tu největší a dosud nejšilnější výzvu. Když jsme tým Lvic loni stavili, většina z nich nám řekla, že je jenom jediná věc, do které by opravdu nikdy nešli. Tušíme, že dnes může nastat ten okamžik, kdy uslyšíme, to nedám. A upřímně, nebylo by se za co stydět. Jsme v Kolíně, na letišti. Parkujeme u školy pro parašutisty Impact. A Lvice hned vědí, že to, čeho se obávali nejvíc, je teďka tady. To napětí je cítit všude kolem nás. Travnaté sportovní letiště doslova jiskří strachem, obavami a vzrušením. Některé z Lvic odmítají vystoupit ven z auta. A tak je chlácholíme tím, že jde možná jenom o vyhlídkový let. No, jestli jdem skákat, tak já neskočím. Fakt. Já vám budu fandit ze spoda. Fakt ne. Na každého člověka číhá výzva, ta osudová, která ho dokáže srazit k zemi. Tu krátkou sirku si dnes vytáhla Tereza. Až tady na letišti se dozvídáme, že Terka od dětství trpí nočními můrami, že padá k zemi a nemůže to nějak zastavit. Dokud se vyděšená a zbrocená potem neprobudí. Toto je ale realita. Čeká jí skok ze 3 kilometrů. Tereza propadá v pláč. Poprvé slyšíme onu krátkou, ale krutou větu, kterou tak dlouho žádná z Lvic nechtěla vyslovit. Já to nedám, vzdávám to. Zkušení profíci z tandemových seskoku Impact ale ví, jak se zachovat. Zvou Terezu, aby si alespoň poslechla školení. Nemusíš skákat, ale výklad si poslechnout můžeš. Zabírá to a Terka s ostatními Lvicemi jde dál. Dovedete si představit ten tlak a nápor na nervy, když vás bez varování vysadí u letadla a řeknou, vezmi si padák, nastup si a budeš skákat? Lvice musí sebrat veškerou svou sílu, všechnu odvahu. Mozek vám říká, tohle nedělej, na to nejsi stavěná. Člověk se nenarodil k tomu, aby létal. Jako když tam bylo, že si máme držet ty nohy, tak to zvládnu, i když si ho nebudu moct držet tu druhou, že jo? Teďka v podstatě nějaký 3-4 pokyny. Kdybyste to polovinu zapomněli, tak je to stejně jedno, protože my se o vás musíme postarat od startu až po přistání. Školení máme za sebou. Lvice jsou rozděleny k instruktorům. Každý z nich má za sebou tisíce seskoků. Každý z nich má zkušenost se skákáním v tandemu s handicapovaným. Proto jsme právě tady, v Kolíně. Tereza opět oznamuje, že končí, ale instruktoři ji přesvědčí, že by alespoň měla zkusit výstroj. I když skákat nebude. Souhlasí. Každá z Lvic má svá specifická omezení. Každá musí se svým instruktorem najít ideální způsob, jak je obejít a překonat. I Tereza. Víme, že nechceš skákat. Můžeš si ale zkusit, jak by to vypadalo tady dole, na zemi, v bezpečí. A Terka se opět posunuje dál. Jo, takže, dívej se. Budeš sedět v letadle na mých stehnech, můžeš se klidně posadit, pak to potrénujeme. A potom, co se postavíme, tak se chytneš tady. Jo? Tak, ty karabinky, ty budeš mít připnutý ke mně, takže tady se chytneš tak. A já si tě, protože jsi drobná žena, tak si tě donesu do letadla, jak ti řeknu zavěs se. A já půjdu ke dveřím tak, že ty si dáš nohy k sobě, dřepneš si úplně, co to bude, budeš na mě vyset, já budu stát rozkročmu a ty protlačíš takhle nohy mezi moje stehna, pozice pro tebe bude takhle, jo? Tady bude Jana, kamera v letadle, to znamená, vykoukneš ven, můžeš levou rukou zamávat do tam ty kamery. Koukneme si něco nejede. Přesně tak, vidíš to? Jo, pak vemeš, druhou rukou zamáváš na Janu, my si dáme signál a vyskočíme ven. Ty budeš takhle prohnutá a po 2 vteřinách, 3 cítíš takhle poklepání po rameni. To je signál, že si můžeš dát ruce takhle a Jana bude takhle, jak jsme daleko od sebe, tak ona bude. A ty na ní můžeš mávat, osmívat se, dělat dlouhý nos, je to na tobě. A můžu letět i takhle? Chvilku. To zjistíš, že už to nebude potřeba. Jo, to říkám, tam jak už budeš takový plná euforie, takže zjistíš, že to není potřeba. A nebo tam tak budu... To, věř tomu, že nebudeš, to určitě ne. Když budeš mít pocit, že se potřebuješ něčeho držet, tak se chytneš takhle svých rukou na břiše, anebo si na břiše chytneš tady ten pás. A nic nerozebírá, že? No, ale ten postroj je tak šikovnej, že tam nejde nic rozebnout. Chytíš se tady na prsa, tak, super. Aby to fungovalo, musíš být zádama opřený o moji hru. No a teď si řekni si úplně, co to jde, ještě a hoď si nož za mě. Nepředkláněj se, tak, ještě, super, super. A takže připrav se na přistání. Chyť se, pomož si rukama si chytni ke kolenu, tak, připrav se na přistání. Vydrž a přistáváme na táhni nohy. Super. Tak, jo. Dobře, nemusíš, jo? Ale budeš. Jsi připravená? Seš, tak jdeme na to, pojď. Super, tak. I dnes přichází holky podpořit VIP host. Do Kolína za námi přijela herečka a režisérka Petra Nesvačilová. Pokud to všechny lvice dají, půjde to skočit s nimi. Je to výzva. Petra je sama vyděšená a do dneška si neuměla představit, že by něco takového podnikla. A dneska bude skákat s váma? No já ne. No jasně. Ty budeš skákat. Ne. Já už to mám za sebou. A já tohleto a já na to skákání, já si nejsem to dobrý typ. No a to nikdo. A já jsem dobrý typ na fandění. Takže já vám budu všem to je fandění. Dobrý. Nic nedělej, já se s tebou takhle jenom posunu. Já nic dělat ani nemůžu. Tak, a já se s těma nohama pěkně dostanu tam, kam je potřebuju mít, jo? To znamená. Otevřeme padák, tak já se postaví. A co ruce? Ruce pak už budeš mít volně. Pak ti dám řízení, budeš řídit padák. Takhle. Ale teď to přistání. Došáneš si tak nějak rukama na ty nohy? Teďka to zatím na tobě necháme tak jenom, aby se neřeklo, abych tě netáhnul, pak to dotáhneme úplně přesně, jak potřebujeme, jo? Tak. Pí. A vememe si flašku sebou, jo? Hele, je to tak 20krát obmotaný, já myslím, že by to nemělo jako selhat. Levá, super, chytni se zpátky a levou rukou doprava do té kamery. Přesně tak a zpátky. Super, a vyskočíme ven z letadla, postav se. A ucítíš tak po 3 vteřinách poklepání po rameni a dáš si ruku sem. No a kamera bude tady a teď jukneš do kamery, budeš mávat, užívat si volný pád. Letadlo je připraveno na runway. 10 lvic je rozhodnuto, že do toho dneska jde. Ta 11. Tereza stojí před nejtěžším rozhodnutím svého života. Tak co, Terezo, půjdeš do toho? Velce, jak myslíš? Klidně hormon nahoře. Máme všechno hotový. Vždycky se ukazují. Příště uvidíte. Vybrali jsme 10 handicapovaných žen a spojili je s 10 handicapovanými dětmi. Ženy, lvice, podstoupí intenzivní program plný výzev, při kterých si sáhnou až za hranice svých možností. Jejich motivací je pomoc 10 handicapovaným dětem, jejich lvíčatům. Lvíčata jsou děti, která musí den za dnem makat, nefňukat, nelitovat se a bojovat, aby si mohli hrát a smát se jako jejich kamarádi. Lvice jdou pro ně do boje se svými strachy a obavami. Aby uspěli, nesmí se zastavit před ničím. Projekt Lvice je první reality show svého druhu. 20dílný seriál, který vám dokáže, že ženy s handicapem mohou být krásné, odvážné, silné, odhodlané a inspirativní. Sledujte jejich cestu napříč vším, co jsme si pro ně připravili. Společně s lvicemi můžete i vy podpořit malá lvíčata. Máme konkrétní cíl. Sezbírat pro děti 1 milion korun a za tuto částku každému z nich zakoupit unikátní rehabilitační trenažer, který jim pomůže v jejich snaze žít co možná nejkvalitnější život. Přidejte se i vy. Sledujte unikátní projekt Lvice 2020 a pojďte do toho s náma. Má to smysl. Díky.